Vítám vás u dnešního videopohledu. Jak vidíme, tak zde máme vlajkovou loď společnosti Sony Mobile. Jedná se tedy o model Sony Xperia XZ. A mně se podařilo, já to jenom odemknu, mně se podařilo konečně sehnat OTG kabel s USB typem C. Je z Alzy, cena se pohybuje zhruba kolem 200 toho kabelu, ale pak vám ještě povím historku, kterou jsem dneska zažil, když jsem byl na Floře, která se tohoto týká. Takže zde máme tento kabel, je to od firmy Akasa. Vidíme zde, že se jedná o USB 3.1 a konkrétně je to druhá generace a zde vidíme, že je to kabel typu C, čili zde vidíme, že už je tam doopravdy i modrý ten konekturek. Omlouvám se za zhoršenou kvalitu světla, ale lepší to nebude. Tady máme oboustranný konektor typu C USB a my si teda vyzkoušíme vlastně zařízení. Začneme, že připojíme jako obvykle, co rád testuju, moji takovou USB kameru 5 s 5 metrovým USB kablíkem a tím začneme i hned. Čili zapojíme kabel, je oboustranný, takže jedno z jakého z konce do telefonu ho dáme. A co vás asi překvapí, to si ukážeme, tady strčíme to USBčko. Vidíme tedy, že napájení by tam mělo jít hned. Ne, takže napájení nesvítí, protože reguluju já s tady kolečkem a nesvítí to. Čili my teď máme dvě možnosti. My když si stáhneme lištu, máme zde připojitelnost USB, nebo vyhledat zařízení USB. Takže dáme vyhledat, už to vyhledalo a vidíme, že to svítí a já tady tím kolečkem na tom hlavním to můžu regulovat, já to dokonce ho i vypnu. Čili nyní teda, když máme světlo, já mám aplikaci, já jsem si ji nakonec koupil, abych nepoužíval trial, ona stejně stojí asi jen 16 korun, tady je USB kamera aplikace, která jako jedna z mála s tím funguje, my to pochopitelně povolíme. A vidíme tedy, že zde vidíme, jak to natáčím, tady máme i českou vlajku, nevím, jak je to tam vidět, jestli je to otočený. Takže vidíme, že skutečně ta kamera funguje. Teď natáčím vlastně telefon, vidíme tam telefon, čili to by byla asi první věc. Takže jak vidíme, USB kamera funguje, já zkusím schválně namířit na ten telefon a zkusím snížit já s kolečkem, no, takže tam doopravdy to funguje. Čili OTG funguje, i přestože ten telefon má vlastně USB 2.0, i když je toto C-čkový USBčko, tak stejně je to prostě USB 2.0, nicméně kabel už je na druhou generaci USB 3.1 od společnosti. Kabel stojí zhruba 200, nevím, jestli jsem to už říkal. Nyní připojíme flešku od Senkoru a schválně se podíváme zase ještě vám ukážu druhou možnost, jak ji lze dohledat. Čili my, když si najdeme do nastavení, tak tady máme připojení zařízení a pak zde máme připojitelnost USB. Tady dáme vyhledat USB, což je to samé, co to je, chcete-li připojení tohoto zařízení USB ověřit, ale nechci nic, já to chci vyhledat. Tak, už to asi vyhledalo. Připojení USB. Tady můžeme vidět teďko konečně, já jsem stáhl moc. Tady teda vidíme napájení připojeného zařízení přes USB, dotykem zobrazíte další možnosti. Uložiště USB, já nevím, jestli je to na tom displeji vidět, hlavně mi na tom fotoaparátu na té kameře dochází baterie. Tady je použití USB, přenos souboru MTP, zkusíme dát tohle, co to udělá. Chvilku to trvá, tohle to dáme dopryč. Otevřeme Astrofile Manager a uvidíme, jestli nám tu flešku načte, protože tady jde o to, že já ty flešky formátuju vlastně na NTFS, jo, takže my dáme lokace a tady by mělo být karta SD, no a nějak tu nevidím to USB, ale mělo by to být uložiště USB jednotka je poškozená, vymazatelná formátu. Aha, tak to už chápu, takže ta hláška se zobrazí, když je ta fleška formátovaná na NTFS. Bohužel Android, i když je to 6.01, stále neumí prostě NTFS.
Já nevím, jak to funguje, zase takhle s tím tomu nerozumím, ale musel bych to vymazat a naformátovat, ono mi to naformátuje asi na FAT16, pravděpodobně ten telefon. No nic, takže každopádně to funguje, my když si najdeme znovu do nastavení, tak by to mělo jít vlastně ta fleška, co tam je, bezpečně odebrat, takže bohužel ani Xperia XZ neumí NTFS, já nevím, jestli to ten Android dokáže vůbec, ale jde o to taky, jestli to třeba. Ne, již tady je to úplně předělaný. Žádné pokročilé. Zobrazit využití úložiště paměť. Víte, co já udělám? Já tu flešku vytáhnu na tvrdo. Tak, teď jsem tu zároveň zamkl. Takže ale jak vidíme, třeba ta USB kamera se bez problému načetla. OTGčko funguje, takže v pohodě. Ale ten... Já vám povím tu v rychlosti tu historku a tím to zakončím. Byl jsem na Flóře, protože se mi nechtělo do Alzy, že jo, tady v Holešovicích, co jsem měl nejblíž. No, tak jsem byl na Flóře, u toho stánku, kde mají různý ty kablíky a pouzdra na telefony, dokonce tam mají výkup notebooku. No a co mě teda zarazilo, že prodavač mi řekl, že USB kabel typu C, OTG tam vůbec nemají. A když jsem tam kupoval před 2 týdny pouzdro na ten telefon, protože už jsem měl starý ještě z doby Xperia Z1, tak mi říkal, že ho tam mám. Tak já jsem se schválně podíval do těch vitrín, ono je to tam všechno v angličtině popsaný, tak jsem tam našel od Belkinu, měl tam asi za víc jak 500 ten kabel, tak já jsem mu to ukázal, on se šel podívat a říkal tedy jako, že to tam má, takže já jsem mu akorát řekl, že za 500 to kupovat nebudu, 15 cm kabíle, že se zajedu teda do té Alzy a vlastně ještě jsem mu teda řekl, ať se naučí, co prodává, protože když bude něco prodávat a ani neví, co tam má, tak pak vlastně nic neprodá. Takže tím bych to zakončil. OTG nám funguje v Xperia XZ a tímto se s vámi loučím.